V tomto videu se podíváme na dva problémy analytiky v rovině. A první bude vyjádření osy úsečky AC, nebo tedy její směrnice. A druhým problémem bude zjištění rovnice střední příčky trojúhelníka. Takže máme potřebujeme tedy nějaký trojúhelník, nějaký přibližně obecný ABC a ty body. Ty body budou takovéto. A má souřadnice 1, 4. B má souřadnice 3 a méně 2. A C má souřadnice méně 4 a méně 6. No a prvním problémem tedy bude zjištění směrnice. Bude nás zajímat tedy pouze směrnice osy úsečky AC. Takže tady máme bod A, tady máme bod C a osa této úsečky je samozřejmě v půlce a vypadá nějak takto. Co je důležité, že je kolmá. Osa je kolmá. Ale všimněte si, že nás zajímá pouze směrnice a směrnice všech přímek, které budou kolmé, takováto přímka, ty budou mít všechny stejnou směrnici. Že nás vlastně ani nezajímá tolik, že osa, že je jako kdyby uprostřed. My vlastně chceme zjistit směrnici přímky kolmé úsečce AC nebo přímce AC. Takže nejdříve budeme muset zjistit vektor AC, což bude vlastně směrový vektor pro přímku AC. Takže vektor, nebo možná trochu lépe vektor CA, protože když máme vektor CA, tak je to A méně C. A to bude trochu příjemnější, protože všimněte si, že C má záporné hodnoty, takže lépe je odčítat, protože odčítáním záporných hodnot získáme kladné. Takže A méně C. Xová souřadnice bude 1, méně 4, což je 5. A y je 4, méně 6, což je 10. No a to je vektor CA, takový to tedy. A můžeme trochu, když by nás zajímala ta přímka CA, tak se trochu zjednodušit a zjistit kratší vektor, nějaký třeba takový to, že jo. Když vydělíme pětinou, vynásobíme jednou pětinou, krát jedna pětina, tak dostaneme trochu jednodušší vektor 1, 2, 5 lomeno 5 je 1, 10 lomeno 5 máme 2. Takže to by bylo trochu jednodušší. No a my teďka máme tady takovýto vektor. A ten vektor je vlastně směrový pro CA, ale normálový pro naši osu. Když se zaměříme na naši osu, tak proto je to vlastně vektor normálový, že ano. Takže můžeme to považovat za normálový vektor pro naši osu. Z hlediska osy, to je důležité. No ale my chceme zjistit směrnici. A směrnici získáme jak? Směrnice, když máme nějaké, když si napíšeme jako k se rovná, tak budeme mít pomocí vektoru, třeba U2 lomeno U1 plus 1 osměrový vektor. Že? Protože to je vlastně posun, okolik jsme se posunuli na, třeba takto, okolik jsme se posunuli takovéhoto vektoru na y-nové ose. V poměru s tím, okolik jsme se posunuli na x-ové ose. Čili když máme třeba vektor, tady takovýto vektor vypadá trochu třeba jako, mohl by být 2, 2 třeba. Tak pokud by to bylo 2 ku 2, směrnice by byla 1 třeba. No a potřebujeme tedy směrový vektor, máme normálový. Takže převedeme na směrový vektor osy. A ten získáme tak, že prohodíme souřadnice a jednu z nimi násobíme minus ničkou. Takže třeba 2 a minus 1. Že potřebujeme totiž, aby jejich skalární součin byl 0, čili 1 krát 2 plus bude 2, že? 1 krát 2 bude 2 a
plus 2x minus 1, 2x minus 1 nám dá 0. Takže budou e, vektor n a vektor u budou své koumé. Což je potřeba, aby tady u byl, aby u byl směrový vektor. A když máme směrový vektor, tak můžeme právě dosadit do toho k se rovná u2 lomeno u1 a zjistit směrnici. Takže směrnice bude rovná u2 lomeno u1. U2 je, y souřadnice je méně 1 a x souřadnice je 2. Takže méně 1 polovina bude směrnice. Méně 1 polovina. No a tím jsme hotovi. Pokud bychom tady chtěli získat nějakou rovnici nebo parametrické vyjádření třeba té osy, tak bychom museli samozřejmě ještě vzít v úvahu ten bod, který je středem AC. Ale to, na to už se nás tady neptali, takže to řešit nebudeme a už by to samozřejmě nebyl problém. No a ten druhý úkol je takový, že máme získat směrnicový tvar, tady si nás po směrnicovým tvaru, což je ten, kde využijeme té směrnice, že? A to konkrétně střední příčky trojúhelníka ABC a to střední příčky, která je rovnoběžná s AB. Střední příčky, která je rovnoběžná s AB, to znamená, když tady je ten, máme ten střed AC, takže asi ještě budeme muset stejně počítat, střed AC a tady máme někde střed BC, tak toto je naše střední příčka. Je rovnoběžná s AB. Střední příčka trojúhelníka ABC je rovnoběžná s AB. No, střední příčka se tomu říká právě, protože je to spojení středů vlastně. No, jak zjistit směrnicový tvar? Takže, my potřebujeme na směrnicový tvar samozřejmě potřebujeme znát tu směrnici. A ta směrnice bude stejná jako směrnice, no, takhle, směrnice přímek, které jsou rovnoběžné, je stejná. Takže i směrnice AB, této přímky, bude stejná jako té naší střední příčky. Takže když si tento vektor si označíme jako třeba vektor, označíme si ho jako vektor V, tak vektor V můžeme získat, já jsem tady značil taky krátký, ale nás zajímá jakýkoliv samozřejmě násobek, takže i právě celý B méně A, vektor AB, získáme, takže odečteme Ačko od Bčka a dostaneme xová bude 3 méně 1 je 2 a yová je méně 2, méně 4, méně 6. A zase si naše počty můžeme rovnou zjednodušit, když vynásobíme jednou polovinou a dostaneme 1 a méně 3. Jenom jsme ten vektor zkrátili, vlastně máme poloviční vektor. Místo celého AB máme nějaký poloviční. No a to je tedy vektor, to je tedy směrnicový vektor, který bude jak pro přímku AB, tak pro přímku SAC, SBC. Potom směrnice bude, zase získáme U2 lomen U1, takže U2 je méně 3 a U1 je 1, takže to už nezmění, máme méně 3. To je směrnice. No a my chceme směrnicový tvar, tady jsme nechtěli teď jenom směrnici, už známe směrnici, to je méně 3. A zajímá nás směrnicový tvar. Takže nejlépe, nebo taková jedna, my víme, že směrnicový tvar vypadá y se rovná k krát x plus nějaké q, víme, že k je méně 3, takže když si tam dosadíme mě trojku a za x y dosadíme třeba ten bod SAC, který bychom museli napřed vypočítat, to asi budeme muset udělat, tak pak zjistíme q, takže určitě napřed budeme muset vypočítat nějaký z těch bodů. Mám buď SAC nebo SBC asi nejlépe, takže jeden z těch dvou. Takže vypočítám, a myslím, že sem se to ještě vleze, máme bod SAC. SAC je střed AC. Takže střed vypočítáme tak, že vezmeme ty body a vezmeme vlastně jejich aritmetický průměr. Stejně tak, když chceme třeba těžiště, tak bychom vzali A plus B plus C lomeno 3. Když bychom chtěli těžiště trojúhelníka, když bychom chtěli těžiště čtyřúhelníka, tak zase sečneme ty čtyři body a vydělíme čtyřma. A toto je takový schematický zápis. Nás zajímá samozřejmě zvlášť xová souřadnice to středu a zvlášť ypsilonová. Takže to bude to bod zase a plus c. 1 a plus méně 4 je méně 3 a lomeno 2, takže méně 3 poloviny.
se obávám, že to není, musím trochu posunout, aby jste to viděli. Méně 3 poloviny je xová souřadnice a yová bude 4 plus méně 6 je méně 2, lomeno je méně 1. Takže méně 1. No, minus 6 plus 4 je méně 2, lomeno 2, tady ta dvojka je méně 1. To je souřadnice toho bodu SAC. Já si opíšu tady dolů. SAC jsme zjistili, že méně 3 poloviny méně 1. A pojďme počítat dále. Takže teď bychom mohli dosadit za k, za x, y vypočítat q. Ale možná o trošilinku jednodušší způsob je, pokud si uvědomíte toto, že k je vlastně delta y lomeno delta x. To je vlastně to též, jako u2 lomeno u1. Takže máme nějaký vektor, tak je to, okolik se nám posunula y složka, ku tomu, okolik se posunula x složka. To je dobré pořád mít na paměti, že ten vektor nám upřímek reprezentuje vlastně jenom jednu veličinu, jenom jakoby to k. No a proto taky můžeme jakoby vynásobit libovolným číslem, pořád je to stejné pro přímku. Takže, když vynásobíme delta x, dostáváme k krát delta x se rovná delta y. Přepíšeme jako delta y, jenom prohodíme, je trochu přehlednější. No a delta y a delta x, co to je? Když máme nějakou deltu, tím jsme rozdíl nějakých dvou bodů. Že máme nějaké dva body a ten jeden si vezme nějaký obecný právě x, y a ten druhý si vezme ten, co tady máme, minus 3 poloviny a minus 1. Tak delta y bude pak y minus minus 1. Minus minus 1. Což je y plus 1. Y plus 1 se rovná a k krát delta x bude zase rozdíl těch xových. Takže máme x méně 3 poloviny je plus 3 poloviny. No a teď bychom chtěli tu jedničku ještě dostat na druhou stranu samozřejmě, takže máme, jo, a káčko samozřejmě, nesmím zapomenout, káčku jsme vypočítali. K je rovno méně 3, to je tady, tady jsme počítali. K je rovno méně 3. Takže k je rovno méně 3. Y se rovná minus 1, tedy odečteme a dostáváme napřed minus 3x. Minus 3 jsme roznásobili tu závorku, takže máme méně 3 krát 3 poloviny je méně 9 polovin. A ještě nesmím zapomenout tu jedničku, kterou jsme odečetli z obou stran, abychom dostali samostatné y. Takže minus 1. No a to se rovná, minus 3x opíšeme a minus 9 polovin méně 1 je méně 11 polovin. Méně 11 polovin. 1 je 2 poloviny a 9 plus 2 je 11. Takže dostáváme tady už finální tvar. Y se rovná méně 3x méně 11 polovin a to je právě tedy směrnicový tvar střední příčky trojúhelníka ABC.